Přátelé, já vás zdravím. Chtěl bych vás poprosit, ví, co odebíráte tenhle ten kanál a chcete být nadále v dění v mých videích, mých streamech a tak najděte na YouTube, zadejte tam Zezula Pavel, klikněte na kanály a tam si mě najdete. Mám tam tuhletu držku. A tam můžete dát opět odběr a tak dále. Takže budu rád, když se vrátíte a budete v mým dění. Budete sledovat, co dělám, jak dělám a jak se to nemá dělat. Takže se mějte krásně a pokud chcete, přejděte, ale ten odběr v tomhletom kanálu Natočíme dronem, ten tam zanechte, protože tam bude to dění zase, co se týče dronů a lítání, natáčení, akcí a tak dále. Ale pokud chcete být v dění mé osobnosti, tak přijděte na Pavel Zezula. Mějte se krásně, no a pokud chcete, uvidíme se na nějakým mým streamu na mém kanále Pavel Zezula. Tak čau.